Pozvání jsem přijal s velikou radostí, i když mi to překvapilo a zároveň potěšilo. A našli jsme termín, který se hodil, byl to zrovna ten první, který jsme společně s paní asistentkou probírali. Tak jsem se zaradoval a byl jsem nadšený, že toto možná tajné přání se uskuteční. Takže tak, moc si toho pořadu vážím a velmi se mi líbí a myslím, že je velmi kvalitní a má velký smysl. To samozřejmě asi nemá nikdo, to myslím, že, ale tuším, nebo v tom smyslu, nemám co skrývat a rád si s ním pohovořím o tom, na co se bude ptát. A věřím, že najdeme společnou řeč, nebo že témata, které budou zajímat i diváky. Měl bych otázku, kde ho napadlo tenhle a kdy ho napadlo tento typ pořadu dělat. Zatím jsem v pohodě, těším se a budu se těšit i za půl hodiny, kdy začneme.